Neudělali jsme moc kroků a jsme u dalšího prázdného domu, který je to o to zajímavější, když tak mě Randy opraví, že patří pražskému magistrátu. Jo. Tak, dobře. Ten dům, jediné, co jsem si o něm zjistil, takže ho postavil v roce 1881, což je teda zajímavé, tak si představte, že tamhle ještě vlastně se akorát bouraly ty barokní hradby, jo, protože v té době tady stavili ten dům. Podle plánu Josefa Prellera a Františka Hustolese. To je jediné, co se dá zjistit. Máme tady jednu naši členku, která v tom domě byla zde z politiky, z magistrátu, táhnou se hlásí, z magistrátu a z Prahy 8 s panem Bilbusem, pokud si správně říkám. Tenhle ten dům má trošičku nakročeno k dobrému, protože se uvažuje o nějakém dočasném využití nějaké kulturní iniciativy. Nicméně já si teď zase neodpustím svůj trošičku pichlavý komentář. Já dočasné kulturní iniciativy miluju, ale bojím se toho, že prostě všechny prázdní domy nám nenaplní. Pokud chceme naplnit nádraží na Žižkově, pokud chceme naplnit nově Invalidovnu, tak se bojím, že prostě všechny domy tímto způsobem nenaplníme. Tento dům byl projektován jako dům Pavelčovi, čili normální činžák, tak si myslím, že by vůbec nebylo od věci, aby pražský magistrát znovu z toho činžovní dům udělal. Mimochodem teda nacházíme se docela v zajímavé rezidenční ulici, samozřejmě dnes to tady nevypadá vábně, nicméně uvědomte si, jaký je tady klid a že jsme vlastně kousíček po pražském magistrále. Takže si dovedu dost dobře představit, prostě za pár let, že tady podéme, tady pěší zóna, budou tady lavičky a tak dále a tak dále. Jestli máš tomu nějaký ty? Tak jak Petr řekl, tak vlastně ten dům teď patří pod magistrát. Chvilku tady měla pronajatý prostory toho přízemí, střelnice dokonce tam byla, Rambo se jmenovala. Jo, tam byla, ano, si prodávají zbraně. V současnosti tam teda tady není nic, ještě magistrát uvažoval o tom, že by tam zřídil služby pro seniory a pak teda ty kulturní nějaké společenské akce.